Ty Majdo, pojď, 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 pojď. Krásně, krásně jdeš, pojďme. 30 vteřin na čtvrtý místo, je to nádherný, pojďme. Pojď, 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 ať jen přijde. Krásný, Majdo, pěkně se předělá. Pojď, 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 pojď. Je to krásný, stahuješ je pomalinko, ale jistě. Pojď, pojď, pojď. Tamara, 25 vteřin, desítka. A der du gleich mal, das hätte ich jetzt auch immer gemacht. To je ono, to je ono. Pojď, neboj se toho. Desítka 15, obě dvě holky vidíš, jo? A Tamara je kousek pak před nima 9. Pojď, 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 pojď. To je hezký, pojď, pojď, nádhera. Pojď, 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 ty dvě tam máš na 15 vteřinek. Zkusme je. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Super! Hezký. Pojď, pojď, pojď. Tři vteřinky, to jí sjedeš, pojď, pojď, pojď. Nádherný.